Žérně úplně. Thank you.
Labusí. Dobře, sudí. Ježišmarja! První pol dole!
Super, super, za... Vyraj! Na to už těžko čipé. Piči, ty vole. Lepší rok! Zase já! A pojď ven! Pojď už jak! Louvej! Louvej! Kurva, dej to, ne! Pošel, ne!
piči, to je gol! Ale tady ten gol si neviděl! Dobře, Kuba. Urvej, dobře. Nedali se zemi, to je ono. Kurva, pískej to! Hoši, tohle chudne. Ne, naprv tohle to... Dobře to udělal, Lepší balón. Adam!
Pojď, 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 p